V historickém centru města České Budějovice na Pražském předměstí, v Suchém Vrbném, ale například i na Zavadilce, ČEVAK postupně mění 48 kusů kanalizačních poklopů. V rámci velké investiční akce měníme téměř 50 kusů kanalizačních poklopů a následně potom budeme měnit i hlavní vodovodní uzávěry. Důvodem té výměny je, že ty poklopy jsou na hranici své životnosti. To znamená, že se snažíme je vyměnit tak, aby byly dány do roviny s vozovkou a doprava je co nejméně zatěžovala. O obnovu svého vodohospodářského majetku se stará statutární město České Budějovice, které ji také financuje. Jako řádný hospodář si nechává od provozovatele ta nejproblematičtější místa vytipovat. Neměníme poklopy staré za samodivlační. Ty poklopy mají výhodu v tom, že potom plovou v podstatě s tím asfaltem, s tím povrchem, který je na tom zabudovaný. Postup té výměny je jednoduchý. Starý poklop, tak jak je slyšet za námi, se musí vybourat, vyjmout, pak následně se opraví z hlavy té šachty a osadí se nové betonové prvky, v kterým ten poklop potom sedí. Následně asfaltéři za pomocí asfaltérské firmy osadíme ten poklop a podasfaltujeme, zažehlíme a je hotovo. Stavební práce v krajském městě by měly skončit do 90 dnů od zahájení, tedy v červnu.